Taxom a Marie Anastázie Hošáková, to je poslední dvojice v rámci mistrovské soutěže. Od té budeme sledovat už pouze dvojice v rámci soutěže otevřené. Včera dvojice bezchybná. Reprezentuje Řemčín HF Životice u Nového Jičína. Velmi rychlé vystoupení a bezchybné vystoupení ve druhém kole dvojice s Taxom a Marie Anastázie Hošáková reprezentující Řepčín HF Životice u Nového Jičína.